Mistře, já bych se tak rád dověděl, jaké je nejlepší náboženství. No, přece to, které má nejlepší kuchyni. No a jakou kuchyni má staré řecké pohanství? No, jdi a vyzkoušej staré řecké pohanství. No tak já jsem myslel, že bude řecká hostina. Čekala jsem sympoziakální síň, aby mě vedete na zahradu. Když se chystáte k řeckému stolu, je třeba k němu přijít náležitě umyt. Mm-hmm. A učesán. To snad v rámci možností jistě chápete, že nemohu sloužit víc, než mohu. Učesán, vlasy musí být provoněny parfémem a je také třeba se ověnčit. Takže my si nyní natrháme květiny. Řekové nejčastěji používali fialky, byly tím známy i jaksi v zahraničí. No, ale my fialky nemáme, takže použijeme něco, co má aspoň krásnou vůni a to podobnou barvu. Takže zdejší oregano a co zbude, hodíme do jídla. Výborně. Tak. Já až po vás. Tak ještě, než se přece jen odebéřem do kuchyně. Řekové už odedávna kořenili a k typickému koření patřil kromě oregana také bobkový list a ten my budeme používat v obou jídlech, která budeme připravovat. A já bych chtěl tu legendu, já jsem slyšel, že to je krásná dívka skrytá v tom bobkovém listu. Ano, vavřín řecky Dafne, byla, takhle se původně jmenovala krásná dívka. Dokonce se do ní zamiloval Apollon, ona před ním utíkala a proměnila se, postupně se měnila ve strom, v krásně vonící strom s krásnými listy ve vavřín. Tak to znamená, když budeme pojídat bobkový list, budeme ctít Apollona trošičku? Je to strom, který byl zasvěcen bohu Apollonovi. Výborně. A my ho nyní sníme. Řecké náboženství patří mezi politeistická náboženství a je známé především tím, že se jedná o jakýsi výsledný konglomerát dvou takových velkých nezávislých tradic, a to je tradice středomořská, která se zde nacházela ještě před příchodem indoevropských kmenů, a později té tradice indoevropské, která by se dala nazvat jako vlastní řecká náboženská tradice. A k té její konečné konsolidaci nebo ke konsolidaci těchto dvou tradic dochází zhruba někdy v průběhu toho 8. století, kdy vznikají řecké městské státy, které se vyznačují vlastním náboženským systémem. Takže co budete vařit řeckého? Uděláme hned několik chodů, jestli jste pro. Jednoznačně. Začneme čočkovou polévkou. Dalším asi chodem by mohla být ryba po byzantsku. A dalším chodem pak už budeme moci obětovat bohům. Ano. Takže jim budeme obětovat celátko a uděláme si takové obyčejné kotlety. A jako zákusek navrhuji jogurt s medem. Řecký med, to je přece pojem. Jsem zcela pro. A začneme tou polévkou. My už jsme si dali vařit čočku. Nepřidávali jsme vůbec nic. Přidali jsme jenom čočku ve vodě. Když ta je napůl hotová, tak k tomu přikrájíme takovou cibuli. Na takové nemoc tenké, nemoc tlusté nudličky. Přihodíme již zmíněný bobkový list. Neboli tu krásnou dívku proměněnou v bobkový list. Ano. No a netrpí ta dívka, když takhle jste ji hodila brutálně do kotle? Tak budeme trošku brutální jako staří Řekové. V těch nejstarších dobách totiž byly známy i lidské oběti. A můžeme se přenést trošku do toho homérského světa. Kdy se opravdu ti lidé obětovali? Kdy se opravdu lidé obětovali. Vzpomněte si na osud Polyxenin, která byla obětována na Achillově hrobě. Trošku osolit. Ještě přidáme trošku olivového oleje, protože vlastně tahle polévka oproti spoustě českých polévek neobsahuje žádný masový vývar. A je možné, když nemáte řecké rajče, které samozřejmě polévku obarví na červeno přirozenou cestou, přidat trošku protlaku, jen tak pro barvu. Olivový olej je jedno z nejdůležitějších produktů, který Řekové
používali vůbec olivy. Byl to dar Aténin. Aténa tímhle způsobem, že Řekům darovala stromek olivový, vyhrála souboj s bohem Poseidonem o město krásné, na krásném místě. Poseidon přemýšlel a nakonec Aténanům chtěl předat koně. Kůň, důležité, taky důležité zvíře, důležité z hlediska třeba bojového, ale samozřejmě s koněm se dá dělat ledacos, určitě i sníst. Ale Aténa vyhrála tím, že zarazila své kopí do země a z něj vyrašil strom, který dává hlavně dává ty úžasné plody, které se dají jíst, jak už naložené, ale dá se z nich i lisovat olej. Olivový olej se nejen jedl, ale používal se i k ochraně těla před sluncem. Tenhle olej, tím se také ošetřovaly vlasy třeba. Prostě používal se na velké množství způsobů. Řecké náboženství jako takové nemá žádné specifické dietické předpisy, jaké má například judaismus nebo islám. Nicméně to jídlo hrálo v řeckém náboženství určitě velmi důležitou roli, protože takovým základním náboženským aktem řeckého náboženství byla zvířecí oběť, kterou doprovázela následná hostina těch účastníků. Nože, zde je to obětované maso. Děkuju. Tak si do něj pustíme, nejlépe si jej nejprve nasolíme. Vepřové maso ku podivu jedli víc než hovězí. Selátko bylo také nejčastější a cenově nejvíc dostupnou obětinou. A obětovalo se bohům olympským na oltář. Bohům podsvětním se obětovalo na ohništi, které bylo na zemi. A vždycky to mohlo být celátko, ale záleželo také na barvě. Takže tmavší zvířata se obětovala bohům podsvětním a bohům spjatým s plodností a se zemí a tak dále. A bohům na Olympu, bohům olympským, nebeským, se obětovala zvířata světlá. A vnitřnosti buď mohli pojídat všichni zároveň a každý si vzít. Každý dostal kousíček. Každý dostal kousíček. A nebo to bylo předem rozděleno tak, že ten nejváženější dostal to nejlepší. Co bylo nejlepší z vnitřností? A z těch vnitřností samozřejmě srdce. Srdce. Ale ještě důležitější byl jazyk, ale ten vždycky připadl knězi. To je logické. Takže naklepané a oregánem posypané kotlety jsme si naložili do oleje a pak už jenom osmažíme, až se trošku provoní tím olivovým olejem. A můžeme jít na ryby. He glosa, he helenike, jazyk řecký. He glosa, he helenike, jazyk řecký. To biblion, kniha. To biblion, kniha. Ho pais, chlapec, číšník, sluha. Ho pais, chlapec, číšník, sluha. Ho oinos, víno. Ho oinos, víno. No a tohle jsou zřejmě dary Poseidonovi. To jsou dary Poseidonovi, ryby. Uděláme je přece jenom podle možná pozdějšího receptu, aspoň později zaznamenaného. Když se vás mohu oblažit takovým trošku nepříjemným detailem. Oblažte, sneseme všechno. Řekové jedli i psy. Říkali, že to je maso, které se chutí podobá zajícům. A píše nám o tom Galénos. A ten to musel vědět. I když my bychom možná měli našim divákům připomenout, kdo to byl Galénos. Galénos byl první lékař v Řecku, který přestal léčení přisuzovat, nebo léčivé účinky přisuzovat bohům a začal se skutečně ptát po příčinách nemocí. Napsal takovou příručku o hubnutí, kde právě mluví o tom, jak psí maso je tedy vhodné pro
stravu člověka, který touží zhubnout. Zhubnout? Já myslím, že to je něco pro naše útlocitné dámy. Tahle příručka samozřejmě... Chcete zhubnout? Sněste svého psa. Krev obětního zvířete byla většinou zachycena do speciální nádoby a posléze vylita na oltář toho božstva, kterému byla tato oběť určena. Oběť patřila mezi ty substance, zvířecí substance, která nesměla být konzumována nebo obvykle nebyla konzumována. A teďka si pěkně osmahneme zeleninu. Celér, který byl znám již ve starém Řecku, jeho ty košťály se používaly také na výrobu věnců pro vítěze na posvátných hrách, ale jeho kořen se v hojné míře konzumoval. V jednom literárním listě Heter, který napsal Alkifron, už vlastně v době našeho letopočtu, v době po Kristu, ve 2. století, popisuje fiktivní postava, fiktivní Hetéra, což byla vlastně taková vzdělaná prostitutka, nebo spíš společnice. Ta píše své přítelkyni o takovém odpoledni, které strávili ona a její družky a se svými milenci na paloučku a pořádali piknik, tak tam právě s takovým uchychtnutím píše o tom, že pojídali také celér. A samozřejmě se potom popisují, co všechno se svými milenci prováděli. Žádné detaily, ale říká, že potom už se to nějak přehouplo a všechny se rozešly a pokračovali až později odpoledne popíjením vína a pojídáním sladkostí. To biblion. Ho pais, ho oinos, na závěr se do skoro hotové polévky přidá trošku oregana, aby vonila. A vrátíme se k rybám, které když jsme se nasolili, tak je dobré trošku přidat oleje. A teď si celou směs, do které jsme přidali ještě papriku, kterou tam vymysleli právě Turci, tak si celou podušenou směs nasypeme na ryby. Přidáme jak jinak bobkový list. Můžeme přidat malinko protlaku. Vy jste říkala malinko. Malinko na 4 ryby. A všechno to necháme péct ve vyhřáté troubě, až jsou ryby měkké. V řeckém náboženství existoval speciální typ oběti, který se nazýval holokauston, čili celopal, kdy nic z těla toho zvířete nemohlo být zkonzumováno. Nicméně obvyklejší byla, řekněme, běžná krvavá oběť, kdy část toho zvířete byla tedy zkonzumována a část byla spálena nebo znehodnocena a to byla právě ta část, která byla věnována božstvům. Teď jsme si nalili trošku oleje a necháme tedy smažit kotlety naši oběť bohům. Řecký salát už se postupně stal, skoro bych řekla, českým národním jídlem. Každý si ho v restauraci rád dává. Nevím, jestli nepřeceňujete naše krajany některé, ale... Řekové, když nakrájejí cibuli, tak ji posypou oregánem a zalejou obligátním olivovým olejem a promíchají to, takže ono se ten olej do té cibule vsákne a je to takové šťavnatější. No, tak je nejlépe teda začít okurkou. Všechno promícháme a máme ještě také olivy. Předpokládalo se, že během oběti jsou přítomna božstva, že se živí dýmem, který právě stoupá buď
z kadidelnic anebo z těch částí zvířecích těl, které byly páleny. Že bohové se tedy živí kouřem z oběti. Ostatně jeden z řeckých výrazů pro oběť vlastně jde přeložit českým výrazem vykuřovat. A než usedneme k jídlu, je potřeba také bohům obětovat z toho, co budeme pít. Vykonáme úlitbu. Budeme pít řecké víno Recina, což je taková řecká specialita, protože je to víno uchovávané v sudech vymazaných pryskyřicí. Pryskyřicí borovou. Prý to vzniklo tak, že Řekové, když je obsadili Turci, nechtěli jim vydat ty sudy s vínem, a tak ho chtěli raději zkazit a naházeli do něj kousky borové pryskyřice. A ono se neskazilo. A ono se neskazilo, naopak získalo svou osobitou vůni a takovou trošku trpkou nebo ostrou příchuť, která je pro něj dneska typická. Nejznámější postavou spojenou s jídlem nebo s obsluhováním během hostiny je řecký Ganymedes, což byl údajně velmi sličný mladík, kterého pro jeho krásu nechal unést nejvyšší bůh Zeus, aby právě obsluhoval během hostin bohů. Ho pais, ho oinos. Koho budeme vzývat? Říkala se Dionýsa a případně nějaká další božstva těchto míst. No počkejte, my jsme tam byli, tam Vavřín, to znamená, měli bychom Apolona, Olivy, to znamená Aténu, a byl tam Celer, to znamená Afroditu. Afroditu, výborně. Takže ulíváme na počest mocného Dionýsa. Apolona, boha světla a všeho umění, na počest moudré bohyně Atény, na počest mocné bohyně Afrodity. A teď už my. A teď už je řada na nás. Tak mohu vám tedy nalít? Ano. A teď jsem ulil ještě jednou navíc, nevím, kterému božstvu to bylo. Řekněme, že to bylo neznámému bohu. Existovalo také spousta různých alternativ k tomu oficiálnímu státnímu náboženství. Alternativní náboženství. Velmi současné. Věřili na převtělování duší. To znamená, že když by člověk, jak si zvíře zabil, bylo to totéž, jako kdyby zabil člověka. A tím pádem také toto maso nejedli. Tohle se týkalo jak Orfiků, tak i Pythagorejců. U těch Pythagorejců pak existovaly ještě názory takové, že se třeba nesměl jíst boby, to znamená některé luštěniny. To plynulo z jejich názoru, že člověk vlastně má směřovat k životu oproštěnému od všeho pozemského, že jeho duše se má očišťovat a procházet různými stupni až k tomu stádiu božství, a takové boby byly něčím velmi přízemním, takže je nejedli. Ho pais, ho oidos. Chtěli byste si zaklít vzteky a scházejí vám řecká slovíčka? Sledujte další lekci našeho kurzu He glosa, he helenike, jazyk řecký. Tak já navrhuji dát si další chod, naši oběť, a k tomu si dáme salát, protože ve starém Řecku se k masu jedly pšeničné placky, chleba byl luxusní pokrm, a nebo samozřejmě to, co dala zahrádka nebo palouk. Takže poslední chod, ryba po byzantsku. Já držím. Ale mě nicméně k byzantské krmi napadá hodně taková antická otázka. Sympozion. To je přece úplně základní téma, kde se podle mého laického pohledu schází jídlo nebo společné pojídání a popíjení a náboženství. Je to tak, nebo?
Na sympoziu, samozřejmě každé sympozion začíná úlitbou, ale sympozion je vlastně zaprvé zakončením toho pravého jídla. Mm-hmm. Takže když se dnes... před sympoziem tedy. Takže jí se před sympoziem. Takže když se o sympoziu říká, že je to hostina, je to spíš pitka. Mm-hmm. Doslovně, kdybychom to přeložili, tak je to vlastně... Společné pití. Tak. Každé sympozium mělo svého předsedu, svého vůdce, který kromě toho, že volil téma a pořadí mluvčích, tak také volil, v jakém poměru se bude pít. U Platóna víme, že zvolili poměr tedy velmi vodnatého vinného střiku, aby se právě neopili a jejich diskuse mohla být hlubší. Řekové měli dokonce zvláštního boha, který byl pokládán za boha vinné révy a vína a bujarého veselí, boha Dionýza, který původně tedy neměl řecký původ, předpokládalo se, že přišel z oblasti Trákie, nicméně byl velmi brzy asimilován do řeckého panteonu a stal se jedním z nejpopulárnějších řeckých božstev. Nesel čas řeckého moučníku. Řecký moučník, řeckého jogurtu a řeckého medu, nebo to byly také dvě potraviny, které Řekové měli rádi a často je jedli. Konec konců Atény byly po klasické době a v době pozdní antiky proslaveny už jenom medem. Ach, to Řecko, ta antika, to pohanství, ti bohové. No tak co ti uvařili v řeckého? Jediné, co je na tom smutné, je, že už je to všechno pryč, že všechno to pominulo a člověk se na tu antiku dívá jako na ten zlatý věk, který už je dávno pryč. No, sami Řekové byli přesvědčeni, že už žijí v tom nejstrašnějším věku a že zlatý věk je dávno pryč. Jak říká velký básník Ovidius, jak praví ve své básni, tady potoky mléka, tam potoky nektaru tekly a z věčně zelených dubů med žlutavý po kapkách kanů. No, není těžké si zlatý věk znovu zopakovat. Tady máme, ale čti dál, Martine, čti dál. No, dál se tam píše o tom zlatém věku, pak o tom stříbrném, potom o bronzovém a posléz věk z tvrdého železa nastal. A tomu se pak strašně spílá, že to je doba, kdy je všechno stuhlé a strnulé. Ano, tak jest. I med v této době je stvrdlý a musí se rozehřívat. To je náš nešťastný železný věk. Zlatý věk se blíží, med se rozpouští. Jen aby se nám nepřipálil, aby se nám ten zlatý věk zase poněkud neskorodoval. Byl návrat ke karamelovému věku. A z ratolestí věčně zelených med zlatavý kanul. Staré řecké pohanství, to je opravdu sladké náboženství.
Mistře, já bych se tak rád dověděl, jaké je nejlepší náboženství. No, přece to, které má nejlepší kuchyni. No a jakou kuchyni má staré řecké pohanství? No, jdi a vyzkoušej staré řecké pohanství. No tak já jsem myslel, že bude řecká hostina. Čekala jsem sympoziakální sně, vy mě vedete na zahradu. Když se chystáte k řeckému stolu, je třeba k němu přijít náležitě umyt. Mm-hmm. A učesán. To snad v rámci možností, jistě chápete, že nemohu sloužit víc, než mohu. Učesán, vlasy musí být provoněny parfémem a je také třeba se ověnčit. Takže my si nyní natrháme květiny. Řekové nejčastěji používali fialky, byly tím známy i jaksi v zahraničí. No, ale my fialky nemáme, takže použijeme něco, co má aspoň krásnou vůni a podobnou barvu. Takže zdejší oregano a co zbude, hodíme do jídla. Výborně. Tak. Já až po vás. Tak ještě, než se přece jen odebéřem do kuchyně, Řekové už odedávna kořenili a k typickému koření patřil kromě oregana také bobkový list a ten my budeme používat v obou jídlech, která budeme připravovat. A já bych chtěl tu legendu, já jsem slyšel, že to je krásná dívka skrytá v tom bobkovém listu. Ano, vavřín řecky Daphne, byla, takhle se původně jmenovala krásná dívka. Dokonce se do ní zamiloval Apollon, ona před ním utíkala a proměnila se, postupně se měnila ve strom, v krásně vonící strom s krásnými listy ve vavřín. Tak to znamená, když budeme pojídat bobkový list, budeme ctít Apollona trošičku? Je to strom, který byl zasvěcen bohu Apollonovi. Výborně. A my ho nyní sníme. Řecké náboženství patří mezi politeistická náboženství a je známé především tím, že se jedná o jakýsi výsledný konglomerát dvou takových velkých nezávislých tradic, a to je tradice středomořská, která se zde nacházela ještě před příchodem indoevropských kmenů, a později té tradice indoevropské, která by se dala nazvat jako vlastní řecká náboženská tradice. A k té její konečné konsolidaci nebo ke konsolidaci těchto dvou tradic dochází zhruba někdy v průběhu toho 8. století, kdy vznikají řecké městské státy, které se vyznačují vlastním náboženským systémem. Takže co budete vařit řeckého? Uděláme hned několik chodů, jestli jste pro. Jednoznačně. Začneme čočkovou polévkou. Dalším asi chodem by mohla být ryba po byzantsku. A dalším chodem pak už budeme moci obětovat bohům. Ano. Takže jim budeme obětovat celátko a uděláme si takové obyčejné kotlety. A jako zákusek navrhuji jogurt s medem. Řecký med, to je přece pojem. Jsem zcela pro. A začneme tou polévkou. My už jsme si dali vařit čočku. Nepřidávali jsme vůbec nic. Přidali jsme jenom čočku ve vodě. Když ta je napůl hotová, tak k tomu přikrájíme takovou cibuli. Na takové nemoc tenké, nemoc tlusté nudličky. Přihodíme již zmíněný bobkový list. Neboli tu krásnou dívku proměněnou v bobkový list. Ano. No a netrpí ta dívka, když takhle jste ji hodila brutálně do kotle? Tak budeme trošku brutální jako staří Řekové. V těch nejstarších dobách totiž byly známy i lidské oběti. A můžeme se přenést trošku do toho homérského světa. Kdy se opravdu ti lidé obětovali? Kdy se opravdu lidé obětovali. Vzpomeňte si na osud Polyxenin, která byla obětována na Achillově hrobě. Trošku osolit. Ještě přidáme trošku olivového oleje, protože vlastně tahle polévka oproti spoustě českých polévek neobsahuje žádný masový vývar. A je možné, když nemáte řecké rajče, které samozřejmě polévku obarví na červeno přirozenou cestou, přidat trošku protlaku jen tak pro barvu. Olivový olej je jedno z nejdůležitějších produktů, který Řekové
používali vůbec olivy. Byl to dar Aténin. Aténa tímhle způsobem, že řekům darovala stromek olivový, a vyhrála souboj s bohem Poseidonem o město krásné, na krásném místě. Poseidon přemýšlel a nakonec Aténanům chtěl předat koně. Kůň, důležité, taky důležité zvíře, důležité z hlediska třeba bojového, ale samozřejmě s koněm se dá dělat ledacos, určitě i sníst. Ale Aténa vyhrála tím, že zarazila své kopí do země a z něj vyrašil strom, který dává hlavně dává ty úžasné plody, které se dají jíst, jak už naložené, ale dá se z nich i lisovat olej. Olivový olej se nejen jedl, ale používal se i k ochraně těla před sluncem. Tenhle olej, tím se také ošetřovaly vlasy třeba. Prostě používal se na velké množství způsobů. Řecké náboženství jako takové nemá žádné specifické dietické předpisy, jaké má například judaismus nebo islám. Nicméně to jídlo hrálo v řeckém náboženství určitě velmi důležitou roli, protože takovým základním náboženským aktem řeckého náboženství byla zvířecí oběť, kterou doprovázela následná hostina.